Profesora dělat srandu a on to ode mě bere, protože u letectva je úplně jinačí humor a tam vůbec nezáleží na tom, jakou máte hodnost, jakou máte šarži, jak jste starý a hlavně v posteli a v éru se nemůžeme vychloubat na to, že nám to včera šlo. Takže díky moc, Franto!